Zdravím, moje jméno je Rozvita Koudelková a jsem finanční poradkyně. Vítám vás u tohoto videa, kde se budeme bavit o pojištění, co to všeobecně je pojištění a o pár druzích pojištění, které na trhu zhruba jsou. Co to je pojištění? Pojištění je služba, kterou si klient kupuje za určitých podmínek u pojišťovny. Pojištění máme životní, když zmíním jejich tolik druhů, že to, abych je vyjmenovala, to bychom tady byli 2 nebo 3 dny. Důležité věci, které jsou, je, jestli lidé spoří přes životní pojištění nebo nespoří přes životní pojištění, co jim to přináší a hlavně proč by to životní pojištění měli nebo neměli mít. Pojištění by vlastně měla být náhrada mzdy, náhrada příjmů, když lidé zůstanou doma nemocní, s úrazem, s čímkoliv, co se týká jejich života. Pojištění neživotní se týká třeba nemovitostí, aut, pojištění podnikatelů, pojištění zaměstnanců či zaměstnavatelům. Pojištění je plná řada. Budeme se postupně zabývat tím, co každé pojištění obnáší a budeme si rozebírat i postupně rizika, která vlastně jsou v těch daných pojistkách, abyste věděli, nebo aby klient věděl, jaké druhy nebo co může dát do smlouvy, co pro něho není vhodné do smlouvy a tak dále. Pokud má někdo finanční zásobu, která je doma vyšší, já nevím, 2-3 miliony, tak pojištění nepotřebuje, ať si ho nedělá, je to zbytečné. Tam se spíš budeme potom bavit o investicích a to je na někdy jindy. Pojištění životní budeme probírat v dalším videu, kde se blíže začneme zabývat tím, co třeba je to smrt, co to obnáší, jaké jsou druhy smrti, co to je, co jsou trvalé následky, denní odškodné, co to je pobyt v nemocnici, co znamená, nebo proč připojišťovat děti. Všechno tohleto budeme rozebírat až postupně, aby jste se mohli dozvědět vlastně, co to je a jestli to vlastně vůbec pro vás má v pojištění význam nebo nemá. Děkuji nyní za pozornost a uvidíme se v dalším videu.